Dobrý den. Dnes se opět podíváme na další zajímavé téma a tím je bolest zubů. Proč nás z duchovního hlediska bolí zuby? Jaké jsou duchovní příčiny tohoto problému? Problémy se zuby značí určité zablokování energetického toku, narušení určitých energetických míst ve vašem těle. Jak tento problém vznikl a co jej způsobilo? V dávných časech se lidstvo živilo tím, co jim příroda poskytla, co jim pro jejich obživu nadělila. Byly to dary, které byly tělu velmi prospěšné, hodnotné a zdravé. I chrup těchto lidí byl zdravý a silný. Tito lidé se postupem času ale začali měnit. Začaly problémy mezi nimi, vznikaly rozepře a nedorozumění. Začaly tímto i jejich nemoce všeho druhu. Změnila se energie těchto lidí, tím se změnila i energie okolí, ve kterém žili. Strava již tedy nebyla tak energeticky hodnotná, některá důležitá hodnotná potrava vymizela úplně. Bylo to dáno poklesem úrovně těchto bytostí. Bohužel mělo toto dopad i na jejich okolí. Oni již nedrželi pospolu, začali jeden s druhým soupeřit a samozřejmě nejen fyzicky, ale především emotivně. Rozvinuly se u nich negativní vlastnosti. Jeden na druhým hledal chyby, či chtěl to, co ten druhý měl a on ne. Tímto započal problém s chrupem a nejen s ním. Jak tento problém vyřešit? Tento složitý proces můžete vědomě napravit, a to pozorováním sebe samých. Zbavte se tohoto soupeření a sledování druhých a zaměřte se sami na sebe. Soustřeďte se na dobro a krásu kolem vás. To věčné pozorování ostatních vás ničí a ničí nejen vás samotné, ale také to, co je ve vašem okolí. Soustřeďte se na sebe a uzdravte vědomně svoji mysl i prostředí, ve kterém žijete.